Dobře. Pekno. Hraje Morci, furt. Je taky vlečit. Se nedá. Je pěkně. Co fajn, nevadí, hraje furt pěkně. Skola, pěkně, Morci. Dejtka je na laně. Pojď, neudělá, nesmí, furt. Proti, proti. Souvni, taky ruky, pomož. Už jsi dvoje. Pojď proti, proti. Pojď s ním ruky. Jo! Brava! A on je v klidu, že? Ježíš! Pěkně, Morci, to je ono, he! Kurva. Dobrá. A furt rájem, Morci, furt. Se zapo. Ještě. Ty pěkně, Morci, nevadí, ne? Morci! Ty pičo. Máš, zůstaneš.